Dobrý den a já vás vítám u dalších novinek z parfumérie, které jsou přesně 35. a máme pro vás novinek mnoho a začneme hned tady prvními od firmy Gucci, která vyšla jako duo, a to pánská verze Gucci Guilty Parfum pro pány a Gucci Guilty Eau de Parfum Intense. Pánská verze je sportovní vůně, dámská vůně je sladší vůně a intenzivní vůně. Další novinkou zde potom máme Jean Paul Gaultier Le Beau Eau de Parfum Intense, což je vůně pro velice sofistikované muže a je taktéž velice intenzivní. S další novinkou potom přichází Carolina Herrera, a to Bad Boy Cobalt Eau de Parfum Electrique. A to je takovýhle krásný bleskový parfém, který navazuje na své předchůdce Bad Boy a je sportovní verze na léto. A mezi posledními v tomto díle patří potom od Paco Rabanne Olympia Solar dámská Eau de Parfum Intense, která je sladší, intenzivnější vůně, a Invictus Platinum Eau de Parfum pánská verze, lehčí na léto a zároveň sportovní. Novinek máme celkem dost, tak se na ně pojďme vrhnout. Jako první představujeme od Hugo Bosse Life Intense Eau de Parfum, která vyniká svojí malinou. Další na nás chrlí Hugo Boss Bottled Marine, což je limitovaná edice. Je to krásná edice na léto přímo od moře. Další limitovanou, ačkoliv sofistikovanou vůní je potom Hugo Reflective Edition Eau de Toilette, taktéž pro muže. S další novinkou přichází Trussardi, a to Pure Jasmín Eau de Parfum, která již podle názvu má velice silný jasmínový akord. S další novinkou pak přichází Salvator Ferragamo pro muže, a to Bright Letter, a to je toaletní voda. Je příjemná, hodně voní po kůži, hodí se pro každého muže a díky tomu, že je to toaletní voda, je taktéž odlehčená. A jako poslední k nám přichází Montblanc s novinkou Legend Red Eau de Parfum a navazuje tak na svou celou sérii Montblanc Legend a je moc hezká. A já se na vás budu těšit zase příště. Naschledanou.